Právě, právě, právě. Krásné. A, takže další číslo je zase taneční. Dětičky jsou prostě roztancované, to je přirozené. Takže budeme se těšit na vystoupení tanečního souboru Elegia. Taneční číslo se jmenuje Prázdník na Ivana Kupála, na hudbu Alena Vialkova. Je to estrádní tanec, střední věková kategorie a pedagogická příprava Svitlana Frolova, Lilia Frolova, město Izum, Charkovská oblast, Ukrajina. Prosím. Maximálně roztančený.
Takže vlastně další číslo, které představím, bude zase taneční. A bude ho tančit slečna Stelinka Pienkalová na hudbu a píseň Michaela Jacksona. Je to mladší věková kategorie, pedagogická příprava a choreografie, spolupráce Dana Pienkalová-Koklesová, Slovenská republika. Prosím. Děkujeme, Strince. Takže další interpret, další malý talentovaný umělec, nebo umělkyně spíš, je Alexandra Macíková, která nám zase zatančí na hudbu Piotra Iliče Čajkovského, variace Cukrové víly, starší věková kategorie, choreograf Vajnoven, Praha, Česká republika. Thank you.
krásné taneční číslo, nádhera. A teď se připraví i zpěvačka, i vlastně, anglicky by se dalo říct performer, slečna Alicia Dimitrieva, která nám předvede takový speciální vokálno-scénické číslo Oda k radosti. Vlastně je to 9. symfonie a Beethovenovy 9. symfonie. A je to mladší věková kategorie, periodická příprava paní Tahira Menaždinová, Rasijská federace, prosím. Thank you.
takže děkujeme moc krát za originální číslo, vokálně scénické. Takže já tady ještě počkáme chvilinku, až nám dají pryč mikrofon, protože další číslo je opět tanečního charakteru. A to by asi ten mikrofon tady překážel, protože slečna tanečnice, která nám zatančí krásný tanec Frida, určitě pojme celé jeviště. Jmenuje se Kristýnka Halová a je to starší věková kategorie, choreograf Jan Němec, Česká republika. Číslo Frida máme za sebou a už se v zákulisí připravuje slečna Sofia Alifanová, která si pro nás připravila nádhernou písničku Berlína Ukrajina, slova a hudba Viníka, mladší věková kategorie, pedagogická příprava a to tady nemám, město Lvov, Ukrajina. Ukraina, нами світ одна єдина.
Tak.